To se divím, že tě tý kámoši kurisáci nedají, ale do toho. Tam jsou všichni neonacisté. Ale není normální být neonacisté. Ale sorry, to je občanská povinnost postavit se proti vám, když chcete maširovat spokojně a skrz Jirovský město. To se vám nezlobil, tady nemáte se. Jasně, já jsem rodilý Praža, jenom mám Praži. Dobrý! Kolik nás tady takových je? Já jsem nezhodný to Ustupte, policie! Prosím vás, odstupte, díky.